Čau, já jsem Tomášek a dneska si zahrajeme to, jak se to jmenuje, Asphalt 8 Aerobne. A řekl jsem si, co to za kravina? A řekl jsem si, že si to zahraju, protože teďka natáčím první let's play a mám 2 vlogy, myslím, jak si pamatuju. A řekl jsem si, že můžu něco nového udělat. A to jak kdyby nejnovější hra na mobil, ale já to mám na počítači, jsem si to stáhl. A jak mám Windows 10, tak mě tam jde takhle krásně stáhnout. A řekl jsem si, že tady můžu si tu hru dát. Tak zkusíme to. A já už jsem něco hrál za kamerou, jak vidíte. Tak si myslím, že aj já už tady mám pár autíček. No tak tohle ještě nemám, no. Mám. Ale já jich mám ještě víc, ale tady tohle je moje nejlepší. Tak, zkusím na to jít. A já ještě zesílím zvuk, aby to šlo líp slyšet u vás. A jak vidíte, tak je to Barcelona. To se páčí. A já nevím u toho Bandicemu, nebo jak se to jmenuje, jak dlouho se smí natáčet u toho. Napište mi to do komentářů. Já tady ještě dám tak a trochu muziky. Tak. A jdeme na to. No tady jsem to trochu pokakal. A napište mi do komentářů, jestli mě slyšíte. Protože já fakt nevím. A jak jsem říkal, tak ještě do komentářů máte napsat, jestli jak dlouho to Bandicemu lze natáčet. Jestli 10 minut, 3 minuty. Já teďka radši vyzkouším jenom 3 minuty, dáme si jen tady tohle kolo, aby se vám mohl říct co a jak. No to už bylo minulý video, ale to je jedno. Tohle bude takový let's play, pak bude třeba na Happy Wheels, třeba pak bude ještě na nějaký takový ty kravinky, co už možná všechny znáte. Mně se nechtělo natáčet Minecraft, ani když ho nikdy nehraju. Jsem to zahrál tak 2krát za rok. Protože to všichni strašně hrajou a je to strašně závislá hra pro všechny. Máte mi to seka. A řekl jsem si, že si zahraju něco takového modernějšího přes počítač. Nebo tohle je podstatně mobilní hra. Ale já to teďka hraju přes počítač, protože to je Windows 10, jak jsem vám říkal na začátku videa. A prostě jsem do ní zažraný. Pak tam je FIFA, tam mi moc nejde. Protože já mám klávesnici, kdybych měl PlayStation, tak je to jinačí. No teď jsem se vyboural. Si dám dusíky, skočím dolů. A jak vidíte na mapě, tak už budu v cíli. Ale hraje se na 2 kola. Jestli někdo znáte tu hru, není to přes internet, nejde to stáhnout. To musíte, jestli máte Windows 10, tak dejte vyhledat do startu a dejte Store, nevím jak se, já nevím angličtinu vůbec, tak a dejte tam ty Asphalt 8 Aerobing, nebo prostě tam dejte závodní hry a to se vám tam ukáže. Pak dáte zdarma, tam je poličko zdarma, a tím už se vám to bude stahovat. A až to budete mít dostáhlý, tak tam budete mít otevřít. Tak dáte otevřít a normálně vám to jede. Já jsem se to naučil a je to i lehká hra. Jenže někdy něco tak naštve, že normálně rozbiju počítač. No a teďka dohrajeme tady tohle kolo a budu se s váma loučit, ale až pak. Uí. Rychle musíme dohrát. A už teďka budou třeba příští, to už jsem vám řekl, to je jedno, že bude fackovací challenge, protože jsem neudělal ani jednu challenge zatím a chtěl bych se něco vyzkoušet. Tak já se s váma loučím. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr či komentář. Tak
Čau.